Začátkem roku 2019 se UFO stalo neodvolatelně tématem, o kterém se otevřeně mluví i ve veřejných, mainstreamových médiích po celém světě. Vystává tedy otázka, kdo a jakým způsobem vede diskuzi o UFO a kdo a jakým způsobem vedl tuto diskuzi doposud. Média hlavního proudu a organizace, které je řídí, zatajovaly pravdu o UFO již mnoha desetiletí. Nicméně počátkem tohoto roku se mainstreamová média nakonec rozhodla změnit svůj postoj k tomuto tématu. Pokud tedy vezmeme v úvahu fakt, že již několik desetiletí víme o tom, že fenomén UFO je skutečností, a také když víme, že za ním opravdu stojí mimozemšťané, chceme opravdu čekat ještě několik dalších, dlouhých desetiletí, dokud se médiím hlavního proudu uráčí přiznat, že mimozemšťané opravdu existují? Nebo začneme konečně poslouchat nezávislá média, která o reálné existenci UFO a mimozemšťanech mluvila již dávno? Na kontakt s mimozemšťany se lidstvo dnes už pomalu, ale jistě připravuje na hromadné úrovni. Toto tvrzení možná vyzní příliš vykonstruovaně, anebo dětinsky, ale nelze ho ani popřít, pokud si uvědomíme, jaký hlad a rostoucí zájem o informace týkající se UFO a mimozemšťanů vidět ze strany široké veřejnosti. Videa, články a informace pojednávající o mimozemšťanech a UFO patří mezi ty nejsledovanější, nejčtenější a nejvyhledávanější na internetu. Jistěže je stále mnoho médií, která se k tomuto tématu vyjadřují velmi opatrně, sporadicky, nebo se mu raději vyhýbají, jejich počet se ale každým dnem rychle zmenšuje. Proč byly tyto informace tak dlouho drženy v tajnosti? Pravdou je, že tím hlavním tajemstvím, proč byly informace odhalující pravdu o mimozemšťanech a UFO tak dlouho zatajovány, je něco, o čem se velmi nemluví. V diskuzi o UFO a mimozemšťanech se obvykle setkáváme s myšlenkami, jako je třeba používání zakázaných anebo tajných technologií, zejména energetických systémů. Klademe si otázky typu, jak se jejich lodě dostaly až k nám, jaké pohonné systémy používají ve svých lodích. Tyto a podobné otázky nás vedou k přesvědčení, že technologie, jejichž používání v případě UFO předpokládáme, jsou zároveň těmi, které by vedly k zhroucení oligarchie založené na fosilních palivech. Toto zhroucení by mohlo být až takového rozsahu, že by došlo ke kolapsu některých oblastí ekonomiky. Kdyby k něčemu takovému došlo, ve skutečnosti by to nebylo až tak špatné. Proč? Protože by to znamenalo, že máme neomezený přístup k volné energii, což by se zákonitě projevilo na dramatickém poklesu cen veškerého zboží, statků anebo služeb. A nejen to, když si uvědomíme, s jakou lehkostí by bylo možné budovat všechny systémy, kdybychom přitom vycházeli z dostatku a hojnosti, je až neuvěřitelné, jaké možnosti by se před námi otevřely. Nevyčerpatelné zásoby potravin na místní úrovni a po celé planetě. Neomezené zdroje energie, na které bychom se mohli napojit kdekoliv. V podstatě by nám to umožnilo žít ve společnosti, která by byla uspůsobená tak, abychom již nemuseli být otroky peněz anebo dluhu. Hojnost a dostatek by byly považovány za normální stav společnosti, která by byla vybudována
a udržována technologiemi založenými na principu dostatku, nebo jinými slovy na principu harmonie. Na tom jde jasně vidět, proč jsou informace o UFO a mimozemšťanech tak mimořádně důležité a zároveň i to, proč může mít někdo důvod k jejich utajování. Jenže na celé věci je ještě něco mnohem hlubšího. Celá dosavadní úvaha nás vede k tomu, že musíme vyslovit několik zásadních otázek. Pokud opravdu víme, že tyto technologie existují, proč byly doposud utajované a zakázané? Když víme, že mnoho lidí po celý život bojovalo za to, aby se tyto informace dostaly k široké veřejnosti, když víme, že někteří vědci tyto technologie i opravdu zkonstruovali a ne všichni byli zavražděni anebo pronásledováni, proč je existence těchto technologií stále udržována v tajnosti? Proč společnost nechce přijmout pravdivost těchto informací? Pravdou je, že tyto a vlastně všechny otázky týkající se mimozemšťanů a UFO je možné zodpovědět pouze na půdě jediného fenoménu, a tím je vědomí. Některá média to tvrdí již nějakou dobu. Například internetový portál Collective Evolution již od roku 2009 prosazuje myšlenku o tom, že řešení jsou lidstvu k dispozici již dávno. Nicméně k jejich uskutečnění nedojde dříve, než na ně budeme opravdu připraveni. A co to vlastně znamená, když řekneme, když budeme opravdu připraveni? To znamená, že budeme dost vyspělí a zodpovědní, aby nemohlo dojít ke zneužití nevyčerpatelných zdrojů volné energie a s tím souvisejících technologií. A nejen to. Rovněž to znamená, že budeme moci zodpovědně prohlásit, že jsme překonali staré způsoby. A znovu, tyto věty možná vyznívají velmi pompézně, idealisticky a ambiozně. A v určitém smyslu takové i jsou. To hlavní, co se jimi však snažím říct, je, že již dlouhou dobu chodíme v začarovaném kruhu, ve kterém se cítíme být izolováni a odříznutí od sebe navzájem a od všeho ve světě. V tomto začarovaném kruhu sami sebe mylně vnímáme jako jednotlivce, kteří mají jediný smysl života. Projevit svou identitu a svůj život jen tak prožít. Slepě a oddaně věříme svým omezeným představám o tom, jaká je naše životní realita a jaká by měla být. A tuto realitu si pak vědomě vytváříme. Naše kolektivní přesvědčení o tom, jak by měl vypadat svět, je přímo spjato s tím, co se i opravdu v našem světě děje. Právě v současné době však všichni někde hluboko uvnitř začínáme pociťovat hlubokou nejistotu, nebo až pochybnosti o způsobu, jakým moderní, zejména západní společnost funguje. Podobné pocity máte určitě i vy. Začínáme si stále jasněji uvědomovat a všímat, jak k sobě navzájem přistupujeme, nebo jak nefungují politické systémy. Začínáme si uvědomovat, že existence skryté světové elity a její snaha o manipulaci není žádným výmyslem. A hlavně stále jasněji můžeme vidět, že si začínáme uvědomovat skutečnou podstatu své existence, že opravdu jsme zejména vědomím, což v principu znamená, že jsme všichni vzájemně propojeni. Tyto hluboké otázky a myšlenky nás vedou k tomu, abychom si více než kdykoliv předtím uvědomovali, kým opravdu jsme
a jaký je skutečný smysl naší existence. A čím dál tím více jednotlivců po celém světě si to začíná uvědomovat. To je možné považovat za počáteční fázi dočasné nestability, která povede ke změně stávajícího společenského systému. Vědomí, jehož výsledkem je náš současný starý svět, se začíná měnit, v důsledku čehož se starý svět rozpadá a na jeho místě se vynořuje svět nový. Ať už si uvědomujeme nebo ne, všichni se již nějakým způsobem připravujeme na kontakt. Ke kontaktu s mimozemskou civilizací, UFO, a předtím nevídanými možnostmi nedojde skrz někoho jiného. Je to kolektivní jev, který je prostě jen další úrovní ve vývoji lidstva. Jak bude naše vědomí ve své změně pokračovat skrze toho, jak si každý z nás bude stále jasněji uvědomovat podstatu a důvod své existence, jak se postupně budou měnit naše způsoby, návyky, myšlení a jednání, vytvoříme skutečné předpoklady pro vznik světa, ve kterém se bude dobře žít a dařit každému z nás. Vyspělé technologie již nebudou drženy v tajnosti a začnou se používat ve prospěch nás všech. Všechno záleží na nás. Ten úkol musíme splnit v první řadě my. Vláda, politici ani nikdo jiný nám s tímto úkolem nepomohou. Naším úkolem tedy je, aby si celá světová populace osvojila mentalitu vycházející z uvědomělosti, samostatnosti a převzala odpovědnost sama za sebe. Tato mentalita je v přímém protikladu k mentalitě, která se domnívá, že je bezmocná a proto potřebuje nějaký vnější systém vládnutí. Tím největším důvodem, proč je vynakládáno velké úsilí k popírání existence UFO a mimozemšťanů, je to, co jsem právě naznačil. Jedná se o úroveň a připravenost našeho vědomí, protože když už jednou přijdeme do kontaktu s mimozemskou civilizací, přinese to s sebou nespočet nových zkušeností, které jsme zatím neměli kdy získat. Jak jsme si již zmínili, mnoho nezávislých médií si dnes dává za úkol zprostředkovat informace, které umožňují jednotlivcům orientovat se v jednotlivých fázích osobní proměny, která se očividně začíná objevovat v životech stále více lidí. Množství knih, videí, dokumentů a článků o mimozemšťanech a UFO je dnes dostupných i široké veřejnosti, což je jev, který nemá obdoby a za který můžeme být vděční. Studium všech těchto dostupných materiálů nám umožní rozumět celé problematice do hloubky a otevírat tak mysl reálné možnosti kontaktu s mimozemskou civilizací.